dneska zrovna mi řekli v kadeřnictví, že jsem zase zhubla. Mě furt někdo bude říkat, že jsem zhubla, jo? Jako přijde, že jsem zhubla. U toho klavíru mě máma přemlouvala 10 let, vám říkám. Dobrých 10 let. Ona byla trpělivá a byla vytrvalá. Krákala, nebo ona je jako vtipná, ale musí se rozjet. A ty těžej na dětech. Já teda popravdě nevím. Teď vyšel nějaký článek Forbes, zase nějaký nejúspěšnější. A oba tam jsou. Tak paní chtěla zpětnou vazbu, tak laskavě neskákej. Úplně jakože seš kráva, takhle. Nebudu lhát, jdeme po druhý, ale chtěli bychom vás dneska přivítat u našeho 3. dílu našeho podcastu Mimo Feed. Dneska jsme se už sladili a já už jsem říkala, ve mně se mísej všemožný emoce a všechno možný, protože včera nám vyšel první díl, dávali jsme to ven, takže no, pocity jsou různý, ale převahuje jako ve mně to, že z toho mám radost a že mě to těší a že ta zpětná vazba byla super. A vlastně je tam spoustu jako pozitivních komentářů, hlavně od lidí, co oni sledují jako nás. Takže to je to hlavní, protože je zbytečný se zaměřovat na ty negativní reakce. Je jasný, že když my takhle vyhazujeme ven výstřižky, jenom takový nějaký pár věc, co jsme si řekli, slova vyměnili, který přitahují nejvíc pozornosti, tak je jasný, že se to dostane k lidem, který vůbec s náma nemají nic společného, nikdy nás neviděli, neznají nás, slyšej, že řeknu 3krát za půl minuty, jakoby prostě, takže už do mě jeli bomby, ale i do Ondry, tak ten se tam zakoktal. Ale víš co, my když jsme si to kontroli, že jestli dáme tenhle reel ven, tak mě to vůbec nepřišlo špatný, protože já jsem zvyklá, že takhle mluvíme. A já vím, že ta slovní zásoba trošku někdy pokulhává a že máme hodně tyhle doplňkový slova, jako prostě, jakoby, jo, takový to, jak to doplňujete, když nevíte, jak to popsat. Ale za mě, i v mém okolí, možná tak to je prostě o tom, kde prostě. Tak já jsem říkala, že si dám vždycky za každý prostě a jakoby... Jakoby, řekla jsem, protože hodně lidí si na to stěžoval a já vím, že je to špatný, mě to taky štve, ale je to těžký a přijde mi, že dnešní generace to hodně používá, že moje máma tohle vůbec nepoužívá, co tvoje? Taky asi ne. Asi ne. Možná ale my to jako používáme, asi máme slabou... A druhý prohřešek, který tam lidi psali, že děláš, takže skáčeš do řeči, ale já jako taky. Počkej, psali i o tobě, jo, okay. Tak se uklidni. Ne, takže že si skáčem do řeči, tak třeba se budeme snažit na tom postupně zapracovat, ale já za sebe bych chtěl říct, že to byl jako první díl a vlastně jsme sem, teď zase říkám to vlastně, ale přišli jsme sem a jako jdeš úplně do něčeho nového. Šlo to samo, byl takový rozjezd. A ani jsme nebo řešili jsme tady, jestli to dáme ven, nebo nedáme. Jako ze začátku my jsme říkali, jo, hele, zkusíme to hned a vyšlo to za nás dobře, ale je to něco novýho, nějaká nová, řekněme, disciplína, tak... Já jsem hlavně říkala, že... v tom videu prvním jsem to i zmiňovala, že určitě budou lidi psát, že si skáčem do řeči a tak. A to není, že bychom si skákali do řeči, nebo že by to bylo z naší strany jako neslušnými, jako si za to nenávidíme, to teda jako není, tak. Ale je to spíš, že někdo něco řekne a ty chceš do toho tématu něco doplnit a chceš to hodně rychle dostat ven. A což normálně děláte, když se jako bavíte s kamarádama, taky jako nesedíte takhle 5 minut a nečekáte a teď schromažďujete všechno a píšete si, abyste to pak protože to vyvalíš. Takže trošku ubereme, protože chápem, že je to pak příjemnější na nějaký to poslouchání, i ta flow celková, to tam psala nějaká holčina, ale pak tam byly i komentáře toho typu a i zpětná vazba od lidí, co známe, že zase je to takový přirozený, protože tady sedějí 2 kamarádi, který se nekontrolujou. Jakmile my tohle to budeme dělat, tak už to bude kontrolovaný, bude to strojený. A nebo je to pak přirozený hlavně. A to samý jako... by bylo i to prostě jakoby, když bych na to hodně myslela, nebo my jsme mohli dělat, že já to řeknu a řekneme znova tu větu, ale tak to fakt dělat nebudem, to by ztratilo úplně tu přirozenost. Takže to vyšlo ven, má to docela, já jsem se bála, nebo nebála jsem se, myslela jsem si, že z začátku to nikdo sledovat nebude, že to bude tak jako pomalu, ale docela už tam nějaký ty zhlédnutí jsou, lidi se tam k tomu dostali, takže uvidíme, jak to půjde dál. Jo, máme tady za náma logo. Vychytávku novou. To se mi moc líbí, takový minimalistický, ale hezký. Ještě pak třeba v dalším díle bude, že takhle třeba bude tady, já nevím, růžová jinak, nebo tak je od grafika toho máme jako víc, co je použít. A pak tady i do dalších dílů to ještě necháváme, klidně můžeme něco ukazovat na obrazovce, když budou nějaký díly, kde bych to chtělo ukazovat, nějaký videa a fotky. No a těšíme se, máme z toho radost. A dneska máme další díl. Já jsem teda přišla i od kadeřníka, takže kdo na to kouká, tak máte pěknou podívanou. No, tak
V minulém díle bylo téma dětství a dneska na to trošku navážeme. Dnešní téma bude zaměřený na to, proč mladí lidi by měli dělat toho víc, třeba se nesoustředit jenom na jednu jako věc a takový zas trošku dětství, ale rozšířený. Spíš zaměření trošku na nějaký ty koníčky a to, co jsme dělali v tom dětství. My jsme to minule jen tak zlehka jako zmínili, ale dopodrobná se to vůbec neprobíralo a myslím si, že já i Ondra máme co říct, protože jsme byli něčím vychováváni, takže to dneska tak zmíníme a spojíme to zároveň s tou dnešní generací a jak se to třeba liší. A tak doufám, že si hezky odpočinete, že si poslechnete. Někdo říkal, že to už pouštili před spaním, že se krásně posloucháme, že máme příjemný hlasy, že i máme super ten mikro. Já jsem fakt jako ráda, protože hledali jsme to dlouho a fakt to vypadá dobře, vypadá to profi, je to top. Takže myslím si, že můžeme začít naše další povídání. Začneme hned s otázkami, nebo takhle já vždycky dělám, nebo dneska jsem udělal skripta, jo, že akorát to tady máme takhle jako vytisklý. Já jsem i zvýrazněný jako podbody, to já se v tom úplně vyžívám, teda pomáhám si s chatem, ale tak jako vždycky ho tak jako navedu, co a jak a akorát jsem doma nevěděl jsem, jak se oboustranně tiskne, tak jsem použil Izolepa, to je lék na všechno. Každopádně, první otázka, taková souhrnná. Jaký koníčky dneska děti nejčastěji zkouší? Co myslíš? Za mě určitě nejvíc děcek jde na fotbal, jako kluci, hokej. Neber celkově jako jenom koníček. Sport, jako úplně... Koníček, no za mě jako nejvíc děti se posílají na sport určitě. A pak to budou nějaký hudební nástroje a nějaká hudebka a tohle. Ale za mě nejvíc, když děcka někam pošlou, tak jsou to 100% sporty. Já bych řekl, že strašně záleží na těch rodičích. Jo? Když ty rodiče v něčem žili, tak podle toho ne každý rodič, příklad, bude rodič, který přijde doma z práce, dá nohy na stůl a otevře si jako lahváče, tak... Nedělá nic a to dítě nebude dělat taky ano, nic. tak to dítě si jde dřepnout k počítači a jo, takže za mě taky jsem si myslel, že to bude nejvíc sport, ale nemyslím si, že to tak... Já si myslím, že to bude nejvíc sport, jako když by si, nevím, někde spočítal, kolik děcek na co chodí, tak určitě nejvíc lidí bude chodit na sport, ale máš pravdu, že některé děti nedělají nic a určitě záleží na tom, co ty rodiče dělali. Tvoje rodiče dělali taky lyže, ne? Mm-hmm. Řekni, co dělala mamka s tátou. Táta ten lyžoval podle mě do 23 asi jak vrcholový středisko a máma, ta lyžovala o trošku hůř než táta, ale taky lyžovala, tak co tak to řeknu. Ale ta teď jede bomby, jako ta chodí na procházky, v zimě ujede x kilometrů na běžkách, se psama chodí, ta je hodně aktivní. Dobrá je máma. To je hodně, i teď nově nějaká zumba, yoga, chodí na všechno. Zumbu, na Pilates říkala, že chodí taky, tak myslím. na Pilates na Šumavě asi úplně ne. Ale... říkala, že tam mají. Myslím si, že mi to říkala, jo. Ty víš líp, co dělá moje máma. Než... No, tak se jí neptáš. No a moje máma, ta dřív chodila na nějakou gymnastiku. To je Fredka aktivní teď. Fredka aktivní, no ona vždycky, když už se já si pamatuju odmala, co jsem jako už začala nějak vnímat, tak chodila, my jsme bydleli na Chodově vedle toho obchoďáku, tak byli jsme ve 12. 13. patře paneláku v tom posledním a vždycky jsem jí vyhlížela, jak jde, brečela jsem v pátek večer a ona šla do BBC, to bylo dřív, než byl Fun Factory, ale jinak je to Fun Factory, tak to chodila vždycky cvičit každý pátek, i teď cvičí jogu, tohle normálně s náma chodila na kruháče a je hustá, no, že se jako hejbe a táta hrál hokej. Takže jako mě to bylo trošku jako předurčený, že se taky budu hejbat. Měla jsem hrát hokej. Táta mě chtěl, i když jsem byla holka, dát na hokej, tak díky bohu, že se to nestalo. Takže jsme se tomu takhle jako dostali a naše rodiče, no, tak odpověděli jsme. Tak máma lítá furt, ne? Je ta jako denně, ne? Ta chodí každý den, na cvičo, jakože na to, že jí teď bude 60, srpnu, tak to je jako fit máma. Hustá a jako nejsou výmluvy ani v tomhle věku. Jako, já neříkám, kdyby někdo měl velký zdravotní problémy, tak se to nedá, ale většinou trošku se setkávám s tím, že kámošky mám nějaký a jejich mamky jsou trošku některý třeba prostě jenom líní a vymlouvají se na to, že není čas a tohle, ale jako je to hodina. Ten se taky docela udržuje, ne? Ten spíše na té chatě. Táta spíše na chatě, tam maká
nosí dřevo, vše možný věci dělá, takže on ten tak jako není tlustý, ale ten má vždycky nějakou éru, že tak a držíme dietu, krabičky, teď prostě najednou začne vyhledávat na internetu recepty. Dneska mi zase udělal hnědej toast s tu nějakou pomazánkou domácí a se salátkem, ale pak si dá tu klobásu, dá si ty plzničky, dá si ten chlast, ale jako taky se hejbe. Rozhodně to není nikdo, kdo by byl v nějaký sedací práci, pak přišel domů, jenom se takhle odvalil a ležel, takže to nemáme ani jeden. Myslíš si, že dnešní děti vydrží u koníčků míň, než tomu bylo dřív? Určitě. Já si myslím, že i ta dnešní doba, já to teď pociťuju na sobě, že málo co mě baví nějak dlouhodobě. Víš, že vydržíš u něčeho chvíli a pak už hledáš zase něco nového, nějakou jako novou aktivitu, něco, co tě jako bude bavit. Já neříkám, třeba ty máš něco, že vyrazíš do té přírody. Já jsem podle mě jako, že to mám dlouhodobě, to, co dělám. Máš. V létě od 2 roky zpátky jsem začal wake, takže v létě ale to bylo taky wake, nový, ale taky tě ale to baví. držím se toho. Jo, a pro někoho už toho. ty 2 roky by třeba mohly být jakoby zavádějící, už by zase zkoušel něco jiného. Túry, běh, kolo, fitko, že se mi to moc nemění. Byl jsem párkrát na tom Reformeru, to otevřela kamarádka, zdravíme do Prchatic. A tam jsem byl 5krát třeba a je to těžký, ale stejně si pak vždycky vyberu to, co je mi jakoby sympatičtější, to, co už znám, to, co mám zažitý, což jsou tyhle ty zmíněný jakoby koníčky. Ale jako, aby jsme odpověděli na tu otázku, tak si myslím, že určitě děti nevydrží tak dlouho u těch koníčků jako dřív. Buď se to mění, nebo prostě řeknou rodičům... tak pak neprojdu dveřma, jak budu namakaná. Ale že doma řeknou, přijdou, no už mě to nebaví, už tam chodit nebudu a je to. Ale dřív jako můžu mluvit za sebe, chodila jsem na klavír 10 let, to podle mě o mě vůbec nikdo neví, já jsem tam nechtěla chodit, já jsem to nesnášela a máma prostě řekla, ale tohle je strašný jako, třeba fakt už přestanu. A máma řekla, ne, budeš chodit. A chodila jsem 10 let a nesnášela jsem to. Doma jsem vůbec necvičila na ten klavír. Vždycky jsem to měla na základce v pondělí, po škole jsem rovnou jela a úplně jsem z toho měla zkažený celý den. Ale máma řekla a bylo. Ale teď, kdyby si myslím, přišlo dítě za rodičem, tak řekne, ne, mami, já už tam nechci a odhlásí se. A myslíš si, že to není u dnešních dětí ovlivněno tím, že jsou víc na telefonech a že mají jako větší možnost se zabavit někde jinde? Jo, určitě, tak to vidíš děcka na zastávkách, nebo to takhle sedí a hrajou. Je jich tam sice 5, ale hrajou všichni na telefonu. Vzpomeneš si na svůj první koníček? Tak určitě školka, ve školce to bylo a chodila jsem tam právě na nějaký tanečky, takže mě to bylo taky předurčeno. Strašně mě to bavilo, taky jsme tam měli pak nějaký vystoupení, mě tam chválili, já jsem úplně jela bomby. Nejeli jste tam třeba s těma víš, pompony, co myslím? Pompony. Mažoretky a Ne, to jsme, ty bys furt, Ne, to jsme neměli, ale byla to zumba, nějaký tanečky, to mi šlo. Tak ty tak něco ve školce, nějaký koníček jsi tam měl. Nebyl jsi tam přihlášený nějaký kroužek ve školce? No, ty už si nepamatuješ. To si nepamatuju, ale podle mě první kroužek. Taky vynechám gymnastiku a běžky, ale ten dramaťák. To tě ale bralo. To mě bralo hrozně a to už neříkal jsem to v minulém díle, s tou policií Modravou. Jo, to už si říkal. Že jsi tam měl mít roličku? Jo. A že se tam lidi bojí jezdit na Modravu? Jo. A to by mě bavilo. To třeba do budoucna někdy něco. Já jsem švihlej dost a když vidím, jaký lidi někdy v něčem hrajou, tak si říkám, proč bych nemohl třeba i já. No, přesuneme se na takovou další část a to je, teda řekneme, znova zopakujeme, kdyby tady byl někdo novej, naše ty koníčky, co nás provázely tu delší dobu toho života. A takže já jsem tancovala. Ale začínala jsem aerobikem s Hankou Kinichovou. Podle mě ji budou nějaký mamky znát, nebo někdo ještě zná. Aerobička. Já vůbec nevím, aerobička, jakoby slavná, známá. A tak to pak zavřeli, tak máma musela najít nějaký jiný aerobik, tak jsme šli. No, když jsme přišli na ten trénink, tak jsme zjistili, že to není vůbec aerobik a že je to disco dance. Podle mě už to docela lidi znáte. Je to všude možně po Česku, ale třpitkatý kostýmy, zlakovaný culíky. Je to takový jako aerobik, ale do toho takový tancování, do toho skáčete, je to vše možný. Takže tam pak jako začala ta další kapitola toho mýho života a bylo to nějak v první třídě o prázdninách a pak se to jelo asi 9 let. No. Takže, a kdo mě k tomu přivedl? Máma, no. Máma si myslela, že mě přihlásí na další aerobik a byli jsme úplně někde, kde jsme být neměli.
Já nevím, jaký koníček mám já říct. No, biatlon. Tak to nebylo jako koníček. No to je. Berme to z začátku, tak to ještě nejsme u biatlonu, to jsme u lyžování. No. Řekl bych jako u běžek, protože biatlon byl až od 2014, takže 13. Okay. No, takže jsi ale začal těma lyžema. Takže běžky, no. Tak to bylo způsobený tím, jak jsme říkali na začátku, že oba rodiče jako lyžovali a mám staršího bráchu. Mm-hmm. Podle mě moc lidí jako neví, že mám bráchu o 3 roky staršího a ten na to moc není na tohle, to ségra, to je taková na to víc. No. Tak jak říkal jsem, no tak ona je jákrát 10. Ale běžky, no. A bylo to způsobený tím, že brácha tomu to docela jako šlo. Tak já jsem šel taky, no. A podle mě ve 2 letech jsem se na ně postavil a myslím si, že ve 3 už tam byl nějaký první závod, nebo 3,5 roku a tím to začalo, no. Ale měl jsem jako třeba do těch 12 období, že mě to nechci říct nebavilo, ale vymýšlel jsem si furt nějaký různý jako sračky, proč nemůžu jít na ten trénink. Byl si línej trošku možná. Línej a jako silnější dítě, bych řekl ještě. Ale k tomu se třeba dostaneme postupně. Byla to... No už jsme říkali, určitě rodičů jsme byli jako malí, to ještě nerozhoduješ sám za sebe. Jako může, jako Mateo teď může říct náš, že chce chodit na fotbal, ale oni jdou a oni ti tam jako by přihlásí. Co tě na tom začátku bavilo? Z začátku? No jak já od mala už měla ráda hudbu a vždycky, ještě když jsme bydleli v tom paneláku, tak jsem tam šla k ségře a k bráchovi do pokoje, měli tam počítač a já jsem měla ten YouTube. A pouštěla jsem ty písničky jak Justin Bieber na Coachelle. Viděl jsi to? Ne. Neviděl? Dobrý. Tak někdo tak třeba z vás, víš, že tohle jde úplně mimo mě. No a já jsem si pouštěla Barbie, to byla moje nejoblíbenější písnička od Aqua. I s tím videoklipem, ale takový taneční, takže mě to jako bavilo. Celý jako takhle. Mě na tom nejvíc bavila asi ta parta, jo, že akorát, že to už se bavíme o nějakým... A na tom začátku, 6. jako. Na začátku to si nespomínám, tak to nejsi, to chodíš možná jako na tréninky, to chodíš až třeba od 6. Mm-hmm. To takhle jako do té doby to bylo jenom s rodičema a nebylo to tak, že v rámci školky by se chodilo, to nebyla nějaká jako sportovní školka, až možná v první třídě mám pocit, že si mohla začít chodit, nebo že ty děti, co chtěli, tak mohly začít chodit do těch různých kroužků, který ta škola nabízela. Jeden z těch kroužků byly právě ty běžky, jmenovalo se to, mám pocit, ski raple, v tu dobu jako ski, jako lyže a raple, nevím, jako asi ne, že tam byly raplové, ale takhle se to jmenovalo, no. Takže pak od té první třídy ta parta. Zkoušeli jste i něco jiného? Jo? Já jako jo, tak začnu zase, nebo možná bych mohl dát slovo, ale začnu. A nebo víš co, radši začnu, ať lidi nemají keci. Když jsem zkoušela něco jiného, tak věnovala jsem se tomu tancování, pak jsem vám říkala, že jsem hrála na ten klavír. To bylo 10 let, to nebylo zkoušení, to jsem dělala dlouho, ale já to neberu jako koníček, protože mě to nebavilo a nutila mě k tomu máma. A byl to její takový sen, že se jí to líbilo, že její holčička bude hrát na klavír. Mně to i šlo, já mám hudební sluch, chodila jsem i do sboru, já jako zpívat si myslím, že umím. Myslím si, že to zpívání je hodně o nějakém trénování. Vždycky si dělám srandu, že půjdu do Superstar. Tak to vždycky říkají, že ne, že už by to bylo moc, máma s Ondrou. A takže to jsme měli takhle. No a pak ještě byla jedna část, taky vtipný, dneska zrovna mi řekli v kadeřnictví, že jsem zase zhubla. Mě furt někdo bude říkat, že jsem zhubla, jo? Jako přijde ti, že jsem zhubla? Já vždycky měla takovýhle ručičky. To jsem měla vždycky. Podle mě tím, jak jste přitáhla z té dovolený, kdy jste se vyvalovali na tý, že jo, na pláži, tak si taková černější, možná to... Tam jsem se nevyvalovala, tam jsme cvičili. Ne, z Chorvatska, tak to máš ještě, nebo já už ani nevím, kde jsi byla, jestli někde, ale že jsi taková černější. Jo, jakože mě to možná dělá hubenější, myslíš, jo? Jinak je to fakt jako nebezpečný někomu říkat, že je tlustej nebo hubenej. Já jsem neví člověk, čím si zrovna jakoby prochází. Nevíte, já jsem třeba teď hubená, jako taky si nemyslím, že myslím si, že jsem jako hubenější, než jsem byla dřív, ale jsem v pohodě, jakoby jim normálně, nic se mi neděje. Ale třeba kdyby se mi něco dělo, tak to, že ti někdo bude říkat, že jsi hubená, to ti jako ničemu nepomůže. Takže tak a na to navazuje to, že jsem byla v nějaký 7. třídě na základce, no a tancovala jsem a to jsme měli už jenom nějaký 2 tréninky jako týdně, no a mámě už to zase zejváš.
To je strašný, to nedělej. Takže zímnu si, tak jsem po 2hodinové cestě sem, že jo? Tak, no. Takže, ale zase, když mluvím já, tak tě to asi unavuje. A máma měla, že jsem prostě trošku taková při těle a že ještě k tomu tancování musíme něco přidat. Takže, jako kvůli tomu. Jo, že jsem při těle a že se asi málo hejbu, že mám jako 2 tréninky a že jako, jo, jako byla jsem rozhodně víc při těle, i dřív jsem měla i obličej takovej víc plnější, tak vyhledala atletiku, možná tak tam to chodila. měla ještě 2020, ne? To nebylo 2000, jo, ksicht, to Plnější. jsem měla podle mě ještě jako... Ty smetáky a... No a tak vyhledala nějakou atletiku. A Mikado. Tak... Jo, to byla taky éra. Tak jsem chodila na atletiku na Jižní Město, to byl takový menší jako oddílek, chodila jsem tam, myslím, se jmenovala Hikl, takový plešoun a ten tam měl jenom nějaký sprintéry, takže jsem šla jako na sprint. To bylo něco, to vám jako řeknu. To byl úplně jako ten, já si myslím, že to byl úchyl, normálně to řeknu. On dělal i učitel na základce, ty holky, kamošky ho měli na tělák. Tak to bylo hustý, to byl zážitek sám jako o sobě. 2 měsíce nebo 3 měsíce jsem chodila, jo, chodili jsme běhat kopečky a takový, jako jo, hustý, docela mě to bavilo. No a pak přišlo období zimy, to znamená, že celá Praha musí dojíždět do té haly na Strahově. Tak tam jsem měla jednou a víckrát už ne takovou dálku. Tak tam jsem jela, jak tam chodí Nikola. Jo, tak ta jiná hala není, že jo? Tak tam jsem jela jednou a pak jsem se na to nějak jako vykašla. Ale já si myslím, to si myslíš i ty, já jsem totiž sportovně založená docela. Mám ty předpoklady k tomu. To jsem já vymyslel, že by bylo dobrý, kdyby začala třeba atletiku nebo něco. Že by mi to šlo. Protože je taková, tak na běžkách jako nikdy si na nich stála, ale v zimě byla na Šumavě a jako docela ti to šlo. Ne, a běh by mi šel určitě. No. A jsme byli na tom tancování, chodili jste taky na sportovní testy? Co to je za otázku? No, ne určitě. Na FTVS, ale měli jsme v Davicích takový sportovní doktor, tam je takový běhat, podle mě tam chodí i k tomuhle, jo, je to u Kauflandu, vždycky jsme parkovali u Kauflandu, takže jo, tak to je snad, co to je za otázku, no jasně, ne? No, tak to jsme ale chodili i my, přijde ti, že jako tanečníci, no a chodili jsme normálně na každoroční jako sportovní prohlídku. Jako na to běhátko. Jo, na běhátko, na kole, teď ti dávali všechny ty přísavky. A tebe zkoušeli, kolik to by na mě kole, zajímalo, na to dejchání, všechno. To by mě zajímalo, kolik ty si vydržela ty vole na běhátku. No to ne, my jsme tolik jako neběhali, to bylo něco jako jinýho. Tak možná jiný, protože my jsme měli běhátko a postupně... My jsme jeli na kole a byli jsme takhle volepený. No, Měli ale jsme na kole. To máš i když jsi na kole, když jsi na tom běhátku. Jo, to vím. Postupně se ti zvyšuje jakoby po minutě, se zvyšuje sklon a nebo možná sklon je stejný, zvyšuje se rychlost. A pak jsme to měli, na biatlonu jsme to měli na takovém páse na kolečkový lyže. No jasně, jak vy jedete, jak jste taky opíchaný, to jsem na tebe viděla. No a pak mi dali výsledky, ty sestřičky a oni, že jako neskutečný výsledky, že takový předpoklady nemají ani olympionici. Ale tak je to škoda, proč jste jako neprohloubili u tebe víc ten talent, že by protože si makala. Mě jako... A nebo byla Pavla Lína. Ne, já jsem byla na to tancování, jsem si neuměla představit, že jako najednou z tancování půjdu jako na nějakou atletiku nebo nějaký takovýhle sport. Teď ke mně, jestli jsem zakecala, jestli jsem já zkoušel něco jiného, jo, určitě, tak ten dramaťák, ta gymnastika, to já byl jak harapes, tomu na Instagramu to video, že jo, to jsme se bavili minule, ale v příštím díle vám ho pustíme na začátku. A možná ho pustíme, no. Ne, to je jako jak tam... A mně se to prodnulo pak i do toho biatlonu v těch 12, že někdo, když leží, nevím, jak to tady mám jako ukázat, ale když ležíš a střílíš, že jo, ve stoje v leže, tak já v leže jsem ležel, že ty nohy... Já nevím, jak to mám jako vysvětlit, ale ideálně máš jakoby takhle... Jakoby. Jako já tady už mám nadřepováno, no pěknej, ještě že nekřupou kolena. Pěknej, poctivej. Ideálně máš to tělo mít rovně a nohu jako tak lehce odchlíplou od těla. Teď já to měl úplně, že když jsem měl lyži, tak bota byla na té palebné čáře, ale že jako přesahovala, ale tak to já měl, že jo, tenkrát i způsobený tím, že jsem viděl, že takhle lehávali nějaký biatlonisti a že takhle lehával Soukalová, tak jsem potřeboval jako ležet jako můj tehdejší vzor. Jo. Takže ta gymnastika a potom výtvarka, ale tam se mnou bylo k nevydržení. Nebo... A ty umíš i malovat hezky? Jako tak jsi mi poslala s babičkou. No? Babička je malířka a to jsem říkal, že až dojde na hosty, takže bych chtěla, ať babička tady sedí, protože ta má jako
zajímavý životní příběh. A tak to bylo to malování, akorát tam jsem chodil 2-3 roky, protože já už jsem pak nedokázal poslouchat tu učitelku, že tam si měla na každou hodinu připravený úkoly od ty učitelky v zušce. Co máš si všechno splnit. No a já jsem furt chtěl pak volný hodiny a už to bylo... Nebavilo tě to? Nechtěl Ne, jsem. mě to bavilo, ale já jsem vždycky chtěl volnou ruku, ať si můžu tvořit, co chci, že když vždycky všechno jinak. Když děti dělají keramiku, já jsem musel kreslit, no a tak. Chápu. A pak ten dramaťák a to mě bavilo. To trvalo asi 4 Možná to otevřej roky. znovu. Že by si šel jako? někam zahrát. Proč jsme vydrželi? Co nás jako drželo ve chvílích, kdy už se pak nechtělo? Ještě si zapomněla, když jsme si řekli, tak tohle chci dělat. Já bych řekl, že ty rodiče drželi tu pevnou ruku a tak proto. Zase je to všechno o těch rodičích za mě. Jo? Ale tak mě to i bavilo, takže já jsem jako chtěla. Tam a stane se to pak nějakým způsobem tvůj způsob života, že z něčeho, co třeba mě úplně osobně, když jsi malej, tak o tom takhle nepřemýšlíš. Ne, to už jsem zase dál. No. Co nás jako drželo v těch chvílích, kdy už se nechtělo? Já si myslím, že nemáš na výběr, jako. Víš co, jako třeba se ti nechce, ale ty to tam máš zaplacený ten kroužek na celý rok, rodiče to platí, ty tréninky jsou daný, tam jako nějaká absence, jinak se musíš omlouvat z tréninku, takže ty prostě jdeš. Já se dneska držím. Takže ty jdeš jako opravdu v 8 letech já nerozhoduju, jestli se mi bude chtít jít na trénink nebo ne, jestli bych dneska radši koukala na Simpsony nebo půjdu na trénink. Já bych řekl, že u mě to bylo do těch 10 let, kdy o tom člověk tolik nepřemýšlí, ale jasně, že nechtělo se mi, tak jsme byli třeba někde na kolech, tak jsem si kolikrát vymýšlel jako kraviny, aby pro mě máma dojela, že už nemůžu. To máte s Emou stejný. Emma a Kotník, ne? Ale ona ho fakt měla jako... Já vím, ale jako mohla tam zůstat, víš, No, mohla, ale... Takže podle mě u mě se to pak lámalo v těch 10 letech, to když jsme byli někdy na soustředních, to tenkrát ještě David Břehoř, ten nám občas něco točí, taky kluk jakoby ze Šumavy a ten dřív sportoval a my jsme tam založili, ale to už nám je třeba, bavíme se tak 12, 13 až 14 let. V rámci té skupiny jsem si já založil jakoby... Hele, to jakoby je strašný slovo. A víš, a proč jakoby existuje to slovo? Nevím. K čemu to žádný význam nemá? Nevím. Ale existuje to. V rámci té skupiny já jsem si založil klub českých turistů. Miluji. Byla skupina, kde bylo 10-15 lidí a 3-4 byli takový lidnější, jo. Takže jsme šli třeba na soustředění, jsme se šli rozběhnout a měli jsme uběhnout, 3 kilometry a tak jsme běželi třeba kilák s tou skupinou, pak jsme zbylí ty 2 došli a u mě bylo takový až skoro neuvěřitelný, že ty ostatní děti z té skupiny, a to vlastně to nebyly děti jako jenom z té skupiny, ale možná celorepublikově, protože ve 13 letech začneš jezdit nějaký celorepublikový závody, tenkrát se to jmenovalo, ze začátku ten seriál závodů se jmenoval Hledá se nová Kateřina Neumannová a potom se to přejmenovalo na Hledáme nové talenty. Něco a mě se ty závody, tenkrát jsem to jel poprvé, na to nezapomenu, bylo to v Jeseník Ramzová, to jestli tady někdo třeba z Jeseníku, tak bude vědět. A já mám pocit, že jsem byl v těch 13 první a druhý a to byly první nějaký porovnání s republikou, jo? Takže na to, že jsem se jako nepředřel. Klasicky se chceš pochválit. Ale ne, proto to neříkám. Říkám to, protože v tomhletom věku to bylo takhle. No, že to měl v sobě, měl jsi to v sobě. Tam nebylo o čem, šlo ti to. No. Byla důležitější parta, trenér nebo vlastní motivace? Všechno dohromady za mě. Ale když je trenér jako dement, tak vám zničí celý sport. Ale jde to za mě v nějakou dobu, to jde za mě vydržet. Asi možná mluvím i trochu z vlastní zkušenosti. No. Nebo spíš hodně z vlastní zkušenosti. Tak já jsem zase jako takový problémový článek, že on jako vydržet sám, nevím, já bych se nechtěl trénovat, ale když je na hovno trenér a máš dobrou partu, tak se to dá vydržet. Tak se to dá vydržet nějakou dobu, ale ne do nekonečna. Pro mě určitě parta, ale jak říkáš, všechno. Parta, holky, jsme kámošky na celý život doteď. Sice se nevídáme tak často, ale máš z toho takový přátelství, který budou na celý život. To bylo se Síkorkou.
Tam jsme se tolik nebavili, ale taky tancovala. Jo. Pak trenér, určitě jsme měli jako trenérku Verču Bogdaničovou, kdyby se to k ní dostalo, tak to byla jako v tu dobu, možná asi i teď, nevím, už to nesleduju, v tom jako klubu, ale i celorepublikově jako velmi známá a jako prestiž, že jí lidi obdivovali a my jsme jí měli jako trenérku a měla i spoustu úspěchů s těma dětskama předtím, takže to bylo jako taková jako podsta, že jsme jí měli, ale určitě i vlastní motivace. Já jsem chtěla být jako nejlepší. Klasik. Cílevědomí už od mala. Chtěla jsem medaily, chtěla jsem tamhle to vyhrát, takže všechno dohromady. A ty jsi taky chtěl vyhrát. Co jestli mám? To nevím, to nedokážu říct, podle mě ne ze začátku. Bylo ti to jedno? Byl jsi laxní? Asi jo. Laxní ne, takovej jako jo, zarputilej, ale nebylo to tak, že měl jsem toho nebo mám staršího bráchu, který mu se v tu dobu už jako dařilo víc. Já podle mě máš třeba doma vystavený nějaký medaile, a třeba ne, a pak jeden den jsem to všechno zbalila odnes na půdu. Když jsem to měla, teď v pokoji to nemám, mám takovou obří sklenici, v tom jsou medaile a nějaký poháry taky někde mám schovaný. Ale strašně se na to prášilo, ale bylo toho fakt dost. No, museli vás někdy rodiče přemlouvat? Jo, asi jo. Já jsem měl, hlavně když, to už jsem tady možná říkal, když běžela v televizi Xena v nějakém minulém díle, tak ta běžela od 3 hodin na Prima Cool vždycky 14:30, jo? Tak 10 let dozadu, no možná 15 let dozadu běžela Xena a v tu chvíli, úterý čtvrtky. A v tu chvíli byly i tréninky, že jo? To si pamatuju, že jsme měli, no tak já jsem se chtěl vždycky dívat na to, v tu dobu neexistovala podle mě, jakoby, že na televizi byste měla nějakou reprízu nebo zpětný koukání se, tak kolikrát jako jsem chtěl vidět Xenu od té doby, mě baví, jako, a Xena je jako výmysl, ale nějaký dějiny se tam prolínají. Mě pak od té doby bavil šílený dějepis, to bylo jako neskutečný. To. Počkejte, za chvíli přijde investigační díl. Se poděláte. Hele, mě přemlouvat máma u tancování nemusela, mě to bavilo, já jsem se těšila na ty holky, jasně, že nikdy se ti nechce, ale jdeš, musíš. Ale u toho klavíru mě máma přemlouvala 10 let, vám říkám. Dobrých 10 let. Ona byla trpělivá a byla vytrvalá. Na to navazuje další otázka, jestli je lepší to dítě přinutit v občanské aktivitě, anebo ne. Za mě určitě jo. Protože to dítě nemá v určitým jako věku z toho fakt jako rozum nebo rozhodování, takže zase, jak jsme začínali už v tomhle díle zpočátku, tak je lepší tomu dítí jako napomoc někam ho vést, ať... Určitě no, jako moje ségra mají výchovu, že co kluci řeknou, tak to bude, ale naštěstí teda oba dva, nebo Mateo, Oliver ještě malej, tak chtěl hrát fotbal, tak chodí hrát fotbal, ale určitě ty děcka k něčemu víc, protože pak potkáš spoustu děcek, co jim je 9-10, jsou tyhle takovýhle kuličky. A tak se jako poflakou životem, nic nedělají, takovýhle kuličky, prostě ze školy přijdou domů a nic nedělají a to je strašně špatně, jako... Hlavně máš tolik volného času a můžeš poznat fakt skvělý lidi jako na tom sportu. Já vím, že třeba tě rodiče tě dají na fotbal a tebe to nebaví, tak ale pojď hledat něco jiného, nějaký jiný sport. Ale myslím si opravdu, že by každý dítě mělo mít nějaký koníček a nejlíp i nějaký ten sportovní, protože se potřebuješ hejbat. Já na to teď trošku v rámci dětí navážu, jak jsi o tom mluvila, tak včera jsem viděl nějaký video, sdílela to podle mě Nikola Štíbrová, jak tady dělá ty kempy a tam neviděla jsi to, jak tam nějaký typek dělal reakci na ty tady kempy a tam seděli děti, mě to hrozně připomnělo, když my jsme jezdili na soustředění do Nový Pece, do chatek, říkáte něco Nová Pec? Asi ne, nebo ne, jo? Ne. Tak tam taková chatová osada na Šumavě a byla tam taková společná jídelna a teď to video bylo úplně podobný té jídelně, takže mi to dalo hrozně jako zpátky v čase a malinký děti, třeba já nevím, kolik jim může být, 9, tam sedí, rodiče tě vyšlou na tábor a sedí tam malí děti, který jako určitě nedisponujou žádnejma jako penězma nic. No. A tam byl týpek nějaký najatý a měl tam tak jako ten jeho merch a teď to někdo to tam přirovnával úplně jako k novodobým šmejdům. Jo, a jako, že úplně na ty děti tam... těm dětem ten merch, tak teď jako tady, tam? Jo, tak teď tady máme tričko a ve slevě jenom 600 korun. A oni to kupovali ty děti? No tak děti asi ne, ale tak nebo nevím, jestli rodiče ti dají nějaký kapesy, tak pak třeba si tam něco koupíš, pak nemáš třeba na sladkost nebo to už nebudeš mít na nic, když si už utratíš 600. Jako já nevím, co na těch kempech já to nechci nějak jako soudit, ale tohle mi přišlo úplně, nevím. A právě včera se vůči tomu ohranilo jako
dávala to podle mě, ty je nesleduješ, tyhle mámy, to já jako sleduju. To je mimo mě. No, mě baví a víc lidí to dávalo, tak takový jako zamyšlení a že za mě dobře, že matky, co mají, matky, sledovatelky, to tam jako dají, protože kolikrát ani... Nevědí, kam ty děcka posílají, ty No rodiče. spíš ani, táta má 2 bráchy, oba mladší a ten nejmladší má 2 syny, třeba 7-8 a opravdu to u těchto děcek vidíš, že fakt mají třeba na sobě ten merch toho Taryho, cpou se bonbonama od Fizzyho a že na těchto jako jo, že... Vím, že ho spoustu děcek obdivuje, jak toho Taryho, tak i Fizzyho a ty těžej na dětech. Já teda popravdě nevím, teď vyšel nějaký článek Forbes, zase nějaký nejúspěšnější. A oba tam jsou. A tam je Fizzy Tary nejvíc vydělávají, ale jako na čem? Na to, kdo kouká na ty videa? Děcka? Děti, podle mě. Děti. Jako, to si přece si nepustíš Fizzyho nějakou kravinu. Ale ty si to nepustíš, ale mladý dítě. Jako mladý dítě jo, ale říkám ani nikdo jako v našem věku a mě to vůbec nevychází. Ale jako klobouk zase dolů, on byl nějak první v Česku, kdo to udělal v hrozných jazycích, jo, ty videa, takže... Jo, on to nějak překládá? Přes tu AI. Já nevím, jak tohle funguje. Jakože je světovej trošku jo, už. No, ale hrozně mu to pak jako... No, ale jako děláš biznis postavený jako na dětech. To nejsou, že 15 až 18, to jsou děcka. Že děláš drinky, no, to je zase třeba někdy na jindy trošku téma. To už jsme říkali. Jaký vlastnosti jsme si odnesli? Tak za mě sport je úplně nejlepší, co může dítě jako malý dělat. Jo? A postupem života se tomu i věnovat, protože ze sportu si odneseš podle mě nejlepší návyky a spoustu lidí, se kterými se dneska bavím a jsou třeba úspěšní, tak dřív sportovali. No a já si myslím zas naopak, že to nejsou úplně vždy ty nejlepší návyky, protože znám lidi, co jsou trošku tak jako do toho přivedení, neříkám, že to pak jako nebaví, ale celý život nucený od trenérů, od rodičů, neskutečný nátlak na to, ať se z nich jednou stanou nějaký profi sportovci neskutečně úspěšní. A pak třeba někoho potkají, ne úplně dobrýho, chytnou se ho. Nějaký špatný party, nebo najednou jsi zraněný, najednou máš ten volný čas a najednou začneš dělat ty věci, které si neměl možnost zkusit v té minulosti, protože jsi byl jenom na tréninku. To jo, ale tohle má hodně lidí třeba po kariérách, že skončej a ty si ale ty si furt v tom drillu a pak najednou se ti otevřou brány normálního světa, co zažívají jiný lidi třeba, nevím, v 16, v 17, v 18, ale ty nemůžeš, protože jsi na těch soustředních nebo někde zavřený, musíš regenerovat, musíš spát a takže v tomhle já s tebou jako nesouhlasím. Ale určitě pak souhlasím v tom, že tanec, nevím, jestli se bere jako sport, někdo jo, někdo ne, taky se v tom soutěží, taky se u toho hejbeš, taky jo, je to nějaká rutina, nějaká zátěž, ale za mě si nejvíc toho sportu a z těch pohybových aktivit koníčků odneseš tu rutinu, to, že to má nějaký jako řád, že seš zvyklej se hejbat a i teď sice už nedělám nic soutěžně, závodně, ale sama vím, že se potřebuju hejbat, že se pak cítím líp. Ale ty už jako ani moc netancuješ, ne? Dřív to bylo takový furt ty tancovací videa, to mi vždycky říkal Adam Václavík, jo, to prostě to se mi líbí, jak ta prdelka se jí tancuje. Tak to jako ne, ale no, chápeš. Možná a to možná trošku, nevím, ale že to bylo takový energický, mě třeba. Bavilo tě to? No, ale ještě mě baví, podle mě ty tancovací videa dělá Icy Buchta a Nina Janová už tolik ne, ale tam mě taky baví hodně, ale tam mě baví, protože takový... Prořízlá huba. Ale mě by reálně zajímalo, jestli ona má nějaký mindráky, nebo jako hraje na lidi, že jako... Je mi to jedno, víš, jakože já si myslím, že v tomhle měřítku už jako... Že to nejde, tak? Já si myslím, že jí to taky hrabe hlavou a říká si, co píšou. Já si nemyslím, že to jde mít tak až moc jako... Já doufám, že jo, protože ona baví jako neskutečně, co na srdci, to na jazyku a vůbec nevolí, nulový filtr, dobrý, jo, jako tohle a to mě baví cením. A i ty prostě, já nejsem tam, když je to decentně a to někdo udělá jako pičovinu, tak dostane od ní za uši a nemaže se s nikým a tak by to jako... I se mi líbí, když teď nějaký lidi dávají, třeba někdo jim napíše něco, nějakou totální jako sračku, tak je vyvěsí a jako když je to fakt hnus. Dobrý. A proč by si jako nezdílela?
oni můžou na tebe nadávat. Tak ty můžeš jako tak taky. Můžu, no tak ty ale si jako tak... v rámci možností, no, když je to jasně. fakt nějaký jako ultrahnus, tak jako šup a pojď se ukázat, fotku. připíchnout a pojď na nástěnku. Jo. A to najednou si to rozmyslej ty lidi. Za mě by se to najednou, mohlo. když je konfrontuješ, a to můžu i teď říct, že nějaký ty komentáře, co tam jako lidi psali, tak úplně nesmysl pán napsal, vůbec vlastně nemířil na to, co jsem tam řekla. Tak jsem mu odepsala slušně, on něco odepsal, pak já jsem odepsala a on už neměl co na to říct, protože máš tu pravdu, jenom to stačí trošku vydiskutovat, když máš na to ten prostor. A on říkal, že ať to neřeším, ty negativní komentáře, ale já, když mi někdo napíše jako konstruktivní kritiku, jakože nám tam psali, že máme... A tak něco nebylo konstruktivní kritika, ne. Něco byly fakt vyloženě úplný hovna. Jo, tak jako, říkali něco s tím mluveným projevem, tak mi tam někdo dal jako tip, tak a jde to říct jako slušně, ale pak to poznáš, i na YouTube nějaká ženská tam něco psala s tím skákáním do řeči, ale jako arrogantně. Tak paní chtěla zpětnou vazbu, tak laskavě neskákej. Úplně jako, že seš kráva, takhle. Jako řeknu to, jako pardon. A víš co, a pak jí tam někdo taky píšou lidi, už se zastávají, že a nešlo by to říct třeba normálně, jako já to normálně vezmu, ale když ty na mě budeš mít tenhle tón, tak já ho budu mít zpátky. Já si myslím, že když přijde nějaký první impuls dobrý v podobě třeba jakýhokoliv úspěchu nebo radosti z toho tréninku, tak ti to hrozně doplní ty endorfíny a ty chceš zase pokračovat, chceš jít znova na ten trénink. Samozřejmě, když máš pak nějaký úraz nebo cokoliv se ti stane, tak zase tě to trošku sníží, když jsi jako malej, tak máš rád ty odměny, že jo? Nebo ze začátku, já nevím, tak když se ti nebude chtít, tak pak třeba jsem něco dostal, třeba jsem šel s mámou do Koopu, tam my jsme v tu dobu neměli tam moc v obchodu, jo, to já bydlím v prdeli světa. Takže tam jsme rádi za Lidl a tyhle ty klasiky. No to dřív asi ani taky nebylo, tam byli nějaký Vietnamci a Coop, tak mi třeba koupila máma, já nevím, Lízo, tak jsem to měl jako takovou motivaci, já to sladký jako miloval v tu dobu, jsem to, tak proč ne, no. Nevím, má podle mě smysl vydržet, když se ti něco povede. To je asi jediný v tom sportu, nebo i jako ve všem. Budeš pak mít nějaký vystoupení třeba s tím dramaťákem, nebo gymnastika, nevím, to mě hrozně sralo ty vystoupení tam, protože tam já byl dřív hrozně slabý, jako já jsem podle mě neudělal, já jsem udělal jako první skip podle mě třeba v 17 letech. A pak už jako se to zlepšilo, ale bylo to takhle, no, a jako i tak mě jako ty běžky šly a víš, jako fakt, když se ti něco povede. A nejenom povede, ale i když tě to baví. Tak. A jako pak tam vydrž u toho. Baví tě to, i kdybys neměl úspěchy. Teď kolik děcek hraje fotbal a nemá žádný úspěchy, nikdy je mít nebude, ale baví je to, protože se sejdou s těma kamarádama, je to zase nějaký takový společenský akt, že se sejdou ty děcka. Jo, ty akte. Akt, no. Kdy je naopak správné skončit. Asi za mě, když už ti to nedává nějaký, když to člověka hodně nebaví, anebo když si na té vrcholové úrovni a limituje nějakým způsobem zdraví nebo dlouhodobý neúspěch, který tě samozřejmě sráží dolů, to bych řekl možná, že je stejný jako v tom dětství. Ty první úspěchy, ty tě obmění, ale pak jako když už se dlouhodobě trápíš, ať už... Nemá smysl to dál. No a pak se to nese jedno s druhým. Jo, špatný vztahy nevím, s tím trenérem, pak to zdraví se nakupí a mám pocit, že když se ti to všechno takhle sere, tak se ti to začne bortit jak domeček z karet a znechucovat a pak už se na ty tréninky nechce nic, zase pak nucenej. Spoustu sportovců má pak podle mě, bavíme se o normálních financovaných sportech, ne tak, jako jsou ty hlavní naše. Beru to třeba i teď z pohledu třeba toho biatlonu, kde skončilo pár lidí, zase mých kamarádů, ať už loni nebo letos, tak pak už prostě si řekneš tak a já tam musím, protože je to moje práce, až za ní nepobírám třeba úplně jako moc peněz, ale co já jinýho bych dělal. Když nic a spoustu lidí ti pak i skončí okolo toho sportu, ať už já neříkám, že to je špatně, ale některý lidi z mýho okolí, který tím byli jako znechucený, pak vlastně zjistí, že nic jiného neuměj, ač třeba jako mají něco vystudovaného nebo tak, ale je to taková jako jejich jistota, že zůstaneme u toho sportu, třeba nám tam nějakou práci najdou. Já si myslím, že máš skončit, když tě to nebaví, když ti to nedovolí zdraví, ale známe spoustu fotbalistů, kluků, hokejistů, ty kluci od malá nedělají nic jiného, umějí tohle jenom, nemají ani školy a pak přijde ten bod toho zlomu, toho zvratu, kdy třeba už se ti nedaří, už
delší dobu, dlouhodobě máš nějaký zdravotní problémy, ale furt to natahuješ to přes to koleno, protože ty nic jiného reálně neumíš a taky jsi hlavně k tomu strašně jako vedenej. Ty s tím bez toho nemůžeš žít a jakmile to skončí, tak ty i nebudeš moc vědět, co se sebou a jako skončit je to těžký, protože to je jejich práce, víš, a tam už asi odchází, i když už to děláš takhle dlouho, nějaká třeba radost, jasně, že když se vyhraje a tak, ale už to bereš jako takovou práci, jako takovou povinnost a i když se to pro někoho zdá, že hraješ fotbal, hraješ hokej, ještě tak to je vysněný, to je zadarmo, to je super, ne, jako, ale tam je víc toho, jako proti těch mínusů, si myslím. No odejít z toho, já bych jako když tě to nikam neposouvá, nebaví tě, to jsi nešťastnej, skončit, odejít. Je tolik možností, co v životě můžeš dělat a i když si do té doby to ještě neskoušel, tak třeba objevíš úplně něco nového, co tě natchne. Třeba tě bude bavit dělat účetnictví, já nevím. Víš, jako je toho tolik, co můžeš... docela rozumně i teď. Děkuju, no. Mělo by dítě vyzkoušet víc koníčků nebo zůstat u jednoho? Za mě děti by měly toho zkoušet co nejvíc. A oni poznají moc dobře. Ty na nich podle mě, jako ani jeden nemáme dítě, ale máme děti ve svém okolí a ty poznáš, co to dítě baví. Já to beru ze svýho pohledu. Aha, jo. Že jsem to měl fakt rozmanitý, protože malý ADHDčko, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, všechno. Pak jsem furt něco měl, furt jsem lítal a bylo to za mě dobře. Jo, že ať to dítě zkusí toho co nejvíc a hrozně rád teď i vidím, když vidím nějaký rodiče ve svém okolí, tak mi dělá hroznou radost. Nebo i na Šumavě, teď začaly prázdniny, tak se to slítává všechno na Šumavu, není tam pomalu ani když jedeš na výlet, když jdu na kolečku výleže, tak jako Pražáci troubí jak zběsilí, protože to neznají, ale zvykejte si, takhle to na Šumavě jako chodí. Je a chodí. Ale dělá mi hroznou radost, když tam na těch cyklostickách nebo v lese potkávám rodiče s těma dětma a že se jim věnujou a tak. Takže... Já se třeba strašně těším, až budu mít děti. Já si myslím, že budu taková ta, přesně jako to dělala moje máma, ta byla pro mě úplně nadšená, úplně mě podporovala a chtěla, abych byla jako nejlepší a já budu taková ta pyšná máma. Víš to, co ale všechny děcka, když ty půjdeš někam na fotbalový trénink, tak všechny ty maminky tam jsou a myslí si, že to jejich dítě je to nejlepší a pane trenére. A jako ty bys tam čekala na těch tréninkách a koukala se. A tak to jako, když je to tvý podle dítě. Podle mě ne. Jo. Ze začátku, ale pak ne. Já si myslím, že jak je to tvý dítě. Neumím si představit, že máma by s tátou lítali na každý trénink a čekali tam, než si tam děti odběhají. Jako někde v lese. Ale fotbal je něco jiného. No tam je to něco jiného a hlavně ty tam děcka musíš vozit, pak tam na ně čekáš a pak je vezeš zpátky, takže tam to čekáš. Takhle máma jezdila s prominutím jako kráva x let, než jsme měli řidičáky, že jo, a EMU teď. Dobrý taxi, šumavský. Ale to je, že jo, bylo 15 minut jedna cesta a kolikrát to jela i 6krát za den, že jo, tam zpátky. A to mě máma taky vozila všude na tréninky do školy, tohle. A to v Praze je to možná ještě horší. No hlavně jako docela si počkáš někde v nějaký frontě, no. Co byste poradili rodičům? Nevím, ale do tohohle bych se radši nepouštěla. To jsou tak jako předběžní otázky, tohle tak jako příprava, já tomu říkám ty skripta, já se na to potrpím. Ráno jsem ti to hned posílal v 9, tak šup a na těch vlasech, takže odpovídáš šíleně, to je občas na přezdržku, ale... A ty včera co? Hlavně, že lajkuješ nám tady lidi, co nám píšou, ale že já ti píšu, že tě mám ráda, ať si z toho nic neděláš, tak mi odpověď nepřišla. Jo, to totiž mě se dotklo, já to tady řeknu, že můžeš, no. Já jsem nechtěl nic dávat včera. Jako na Instagram, že má narozky. Protože takhle mě zamrzelo, že se ozvalo, jako nejsem na to úplně pes, já prostě ne, že bych něco po někom chtěl, ale mrzelo mě, že i nějaký nejbližší třeba se jako nevzpomněli, nebo chápu, můžeš zapomenout, ale jako od některých lidí se to asi nehodí. To Ondrovo datum máme všichni tak vyrytý, protože většinou i na to datum si měl oslavu. Já už to taky pamatuju a to si nepamatuju narozeniny ani jako mých nejbližších lidí, víš. Takže já jsem věděla, že má narozky, jsem mu pak volala a mě bylo jasný, že dělá mrtvou myš. A já hlavně jsem nechtěla nic dávat, protože včera jsme měli dvě velké akce, že jo, na boty a parfémy a vyšel podcast a ještě tam spát narozeně, to už by tam nikdy lidi nic neviděli. Ne. Ale hlavně si to nechtěl dávat, ty si chtěl počkat, kdo ti napíše. A já to možná ten rok udělám taky. Uvidíme. No. Mi napíše máma, ségra, babička, možná nějaká z kamarádek a končíme. Jako ty narozeniny...
Pokavať, to dřív to na Facebooku bylo, ty tam vyskočilo, tak to všichni psali jak zběsilí. Na Instagramu pak stačí, že to dá nějaká tvoje kamarádka, tak si to připomenou a najednou lidi začnou psát. A pak když to sdílíš k sobě na Instagram, tak to pak jsou zprávy. Ale já to tenhle rok neudělám a uvidíme, kdo si vzpomene. Ale je to takový smutný, no. Protože ty narození jsou pro tebe, je to důležitý den pro každýho z nás. Ale některý hříšníci třeba dneska hned ráno volali okolo 8, 9. Jako omluvit se, jo? Jakože zapomněli. Jo, hříšníci, dobře. Ale 2 jenom. A jsou takový podle mě, no to je jedno. Moc to už to je. Už je mimo téma, jen taková prostě byl smutný a pak mi neodepisoval. No. Tak. Pak máme nějaký tady trošku otázky dnes a dřív, nebo dnes versus dřív. Takže... Mají dnešní děti jednodušší nebo těžší podmínky? Za mě těžší. Je to těžší a těžší. Protože je podle mě když to vezmeme třeba na sport, tak pořád se to posouvá, jo? Ty podmínky kladou se větší podmínky, nevím, za mě na ty mladí děti. Trenéry znáš dětí? No, ale nechal bych to asi na nich, jako nedokážu to říct, jestli je to dneska. Já určitě můžu s klidem říct, že to je těžší a nejenom ve sportech, ale podle mě je to ovlivněný zase tou dobou, jo? Jasně, že jo. A musí to být strašně náročný na rodiče. To už jsi říkal. To už jsem říkal. No ale minule, ale zopakuju to, protože to jako za mě šílený, že dneska už se to i ten běh, teď zase hodně letí cyklistika, to já mám kamaráda právě cyklistu, už jsem taky říkal, ale že všechno to vidí ty děti na tom netu, že všechno musí, dneska mám pocit, že pokud běhám a nemám ten vůb a stravu a jo. Já nezaměřoval bych to na sport, zaměřoval bych to celkově. Na ty děti. Určitě je to těžší, protože je to doba digitální obrazovek a víc a víc. Jako my jsme měli taky už hodně nějaký telefon, někdy pak v těch 15 nebo to, ale teď je to mnohem... To je asi dřív, ale ne... Jo, ale jakože taková ta doba a teď ty děti už to mají, ty Instagramy, ty TikToky od 6, od 7 let, jako... To možná bohužel i dřív někdo. Ty mají zdegenerovaný mozky. To nám tady někdo napsal, že jsme zdegenerovaný, ať táhneme pracovat rukama. To si pak jako rozberem někdy, jenom řeknu jako jim point, to mě jako... A já bych to udělal, já jsem připravil... Budeme odpovídat na komentáře, hate komentáře na začátku. To by bylo dobrý. Klidně, to je dobrý, ale... Na začátku nového dílu vytáhneme ty, co vyšel a budeme reagovat. A můžeme si ty lidi tady ukazovat. Ale jako proč ne? No. Ne, že bych chtěla říct, že pracovat rukama a jdeme, táhneme a právě tam někdo napsal a není spíš jako nějaký to privilegium a to, čeho chceš dosáhnout v té dnešní době, že se jako právě nebudeš přemáhat, víš, jako že nechceš být vydřený, jako sedřenej z té práce, ty přece nechceš tady... Já bych řekl, že všechno má svoje pro a proti a že spoustu věcí, které nejsou vidět, tak ten člověk musí udělat. Samozřejmě nebudeš říkat, jo, všechno jako něco hrozně těžkého, vůbec ne, ale... Nespíš, já chci říct... spoustu věcí, to má spirit v nějaký písničce, podle mě, ty vole, nevím, jaká to je písnička. No, to je jedno jaká. Ale to, co nejvíc není vidět, vlastně je to nejpodstatnější, protože vidíš jenom vždycky nějakou špičku toho ledovce. No, ale já jsem jako chtěla říct, že ta práce, že se ty nechceš do 60 tady makat někde na stavbě rukama a být strhanej a už se nehnout. Ale někoho to třeba baví. Já neříkám, ale ve většině není přece, já neříkám, někdo nebude moc bez práce ani rok a prostě bude makat těma rukama. Já nechci. A spíš mi jde o to, že se budu snažit být úspěšná nějak tak, jako mě to baví a zajistit se co nejdřív a pak si užívat ten život, protože za mě o tom to je. Za mě je to o nějakých zážitcích, o nějakých lidech a o tom cestování. A ty máš pak privilegium, že od 50 už nebudeš muset makat a budeš si jenom cestovat po světě, to je to nejvíc, co přece můžeš. To by je jednoznačně. Takže to byl takový hate komentář zase. Je dneska těžší udržet pozornost? Ano. Jo, tak ten má strašný problém udržet pozornost. Je to lepší podle mě. Jo? Tady to docela se držíš, no, i když ty moc nevnímáš, ale... Poslední dobou je to dobrý, podle mě. Ale jak tady naštěstí nemáš ten telefon, to kdyby tady měl telefon, tak vůbec, si nepovíme nic. Dneska jsem byl po roce asi s jinou známou, právě zvala na oběd, Anička Málková, nebo kamarádka moje. Známáte, jak kdyby jí bylo no, 50. to jsem řekl debilně, ale
i mi říkala, hele, jako ty nejsi vůbec na mobilu. A já si na to dávám pozor, protože dřív bylo ty jsi to, seděl, že jsme my někam někde šli. byli a ty jsi seděl Ale na telefonu. víc lidí, to není jenom jako můj zlozvyk, je to zlozvyk dnešní doby a furt jsem tam něco a kolik čeho nemoc. Jo, už si na to dávám pozor. Tady vždycky, když jsem byla s kamarádem, tak prostě ten telefon odložíš, pak třeba se oba dva podíváte na telefon, potřebuješ si někomu zavolat, ale jinak jako ale nejsi na telefonu. No určitě, je dobrý na to nevnímáš. dávat pozor, kdo to třeba dělá. Nebo tak, co bychom si z našeho dětství měli zachovat? Já bych řekl možná to malé dítě v sobě, trošku v něčem, v nějaký situaci nechat, že pořád je dobrý, když člověk má v sobě kousek toho dítěte. A je trošku takový ještě uletený. No a možná maličko střeštělej, to já jako třeba jsem a ty taky. No já jsem, ale já se tím jako netajím, já nechci být, mě 22. A nebo nějak jako hrozně uvědomělý. No mě 22, já se nepotřebuji hrát, že je mi 60, takže jsem sežrala celý svět, jako to nepotřebuju. A myslím si, že ani v 60 toho dělat nebudu. Já si myslím, že jsi taková povaha, já i ty, že my takový budeme i za pár let. Jak jsi řekla, sežrala celý svět, to si pamatuju, někdo někdy napsal, hrozně chytrý, ten sežral Šalamounovo hovno. Jo, ale to říkáš doteď s tím Šalamounovým hovnem, to je dobrý. Já jsem to jako to chytil a tak mi to přijde takový vtipný. Jednu radu dětem. Za mě dělejte, co vás baví. A dneska třeba, když jsem jel sem, tak mi volal fyzioterapeut Roman Karpíšek, on se asi bude dívat, tak zdravíme. To je fyzioterapeut jeden, co má jakoby jezdí třeba s tenisem, nebo a hlavně převážně s biatlonem, má svou ordinaci v Jablonci. A tak mi volal, no a má syna. A teď on začíná, nebo jako baví ho asi, že by chtěl být youtuber, nebo jako dává něco na Instagram a každý nějak jakoby začínal, já nevím, kolik je mu, 11, 12, 13, to nevím. Ještě malej, no. A teď já mu to vždycky jako lajknu, protože mně se to líbí, jo. Jsou to třeba pro někoho kraviny, ale mně se, jako pro nějaký dospělý lidi, ale mně se to jako líbí. A teď mi Roman píše z ničeho nic, že mu říkal mladej, že no, on teda mi to tady vždycky něco lajkne, takže má z toho radost. A Roman mi píše, prosím tě, co s tím, on asi jako chce být youtuber, tak já mu poslal snad 5minutovou hlasovku, kde, jak jsem říkal, no tak jako tak ho v tom podpoř, no tak dneska už je ta doba taky jiná, tak ať si to zkusí. Takže prostě dělejte, co vás jako baví, bych řekl, nebo ať děti dělají, ale samozřejmě potřebují ten směr za mě. Jo. Dělejte, co vás baví, hejbejte se, zkoušejte nové věci a nebojte se taky neuspět. Že když vám něco nevyjde, není to nic špatného, nehroutí se svět, máte ještě celý život před sebou. A ten pohyb, to je, jak se to říká, metalictva. Ne, nevím. Jednu radu rodičů. To jsme už říkali. To asi pouštět nebudem. Asi chyba ve skriptech. Spíš se do toho pouštět nebudem, protože nejsme rodiče, tak zatím otázka pro diváky. To si myslím, že budete líný psát do těch komentářů, ale kdyby třeba někdo náhodou, tak u jaký aktivity, lomeno koníčku nebo sportu jste vydrželi nejdýl. Napište nám to, dejte nám to vědět, jsme na to zvědaví. A chceme si to přečíst. A zajímá nás, jestli tady máme taky nějaký sportovce, někoho, kdo třeba byl našlápnutý hodně. I nějaký našláplý. Dneska jsem volal kámošovi, on převážel chlapy, jakoby repre biatlonovou ze soustředění, jeli, mám pocit, z Itálie do Rakouska. Já už bych to už asi lidi nepotřebuji slyšet. A tak jako kluci říkali, no my jsme se včera jako koukali, bylo to dobrý. A tak jako udělalo mi to hroznou radost, jo. Že takhle někdo pochválí, koho třeba ty si jako vážíš a jasně. Že ho oceňuješ. A že trošku koukali tam jako společně a tak mi to udělalo tak jako radost. Tak zdravíme. No. A tak teď tady mám ještě, bych přečet pravidla moderování. To mi vygeneroval tady umělá inteligence. Nebojte se mít rozdílný názor, no to my se nebojíme. Ke každé otázce přijde konkrétní příběh. Když byl, dali jsme. Po každém příběhu se vraťte k obecné debatě, jak to máte vy. To podle mě jsme taky udělali docela. Ale tak to my děláme. Ne, jako nedali, ale vy už jste podle mě zvyklí i z té naší první epizody, že když se vám bude na něco chtít odpovědět, tak na to odpovíte. Jako my s váma mluvíme, že jo? Povídáme se jako k vám. No. Takže až budete chtít něco napsat, tak se nebojte, tady je safe place. A jestli vám tam někdo... Jo, to řekni, jak ti psala jedna holka dneska já jsem to koukala na Instagramu. Dneska psala jedna holčina Slovenka. Na Instagram, Slovenka, není důležitý jméno, ale princip, jo. A já vím, že to tak je, protože mi to i někdo říkal třeba na mě dřív, že by něco třeba chtěli okomentovat, ale nechtěj,
protože se jako bojí reakce toho okolí a že by se jim za to někdo smál. A napsala to jedna holčina, že jí to jako, hrozně že sleduješ baví. nějaký influencery, jako, že to těm se smějou ti pak v kolektivu, nebo jak ne, jako? ona to myslela tak, že by ona napsala hrozně dlouhou zprávu na Instagram podcastu, který jako máme přístup oba. A jakože se jí to strašně líbilo, ale že se bojí napsat komentář, že by se jí jako ve škole smáli za to a nechápu jako důvod, proč nebo kam jsme se to dostali, že spolužáci se ti budou smát za to, že něco... Že někoho sleduješ, že někoho podporuješ, že se ti něco líbilo. A já to úplně přesně vidím, jako že jsi trapák, proč to píšeš a přitom pak sami si třeba jako na to koukají, nebo nemyslím teď tohle, konkrétně třeba ten podcast, nebo cokoliv, co třeba děláme, nebo co dělám já, nebo co děláš ty, ale celkově mám pocit, že to tak jako to jako je a lidi jsou strašně líní jako cokoliv okomentovat a je to jako škoda. Neříkám zase komentovat bezhlavě všechno a každý situaci, když se někdo třeba vyjadřuje a nemá k tomu úplně co říct. Spíš nechápu, že říkáme to ve videích, že je pro nás důležité, abyste to komentovali i tady, oni pak jsou nějaký body zazveditelní, že se to video dostane do nějakého žebříčku na YouTube, vidí to víc a víc lidí, což je prostě pro nás jako důležitý. Ale spíš, co jsem chtěla říct? Ještě jenom mi řekni, o čem jsme se bavili? Mně to teď vypadlo, jak jsem udělala zase ten dřep. O tom komentáři, Jo. Chceš vodu? Klidně. Že když říkáme, že je to důležitý pro nás a jestli nás tady můžou podpořit, tak někdo ti napíše hezkou zprávu k tomu dílu, ale napíše ti to do zprávy na Instagram. Kde to nikdo neví. Nechtějí to psát jako veřejně, do toho, ale no. Jako by čemu? Jako jim se nic nestane, víš, nebo... Ale nechtějí se třeba cítit trapně, jo. Ona to vystihla úplně přesně, slečna, že to tak bohužel jako je, no. No, což je strašně smutný. Je to hrozný. Nebo nevím, já se teda rozhodně nebojím. Když se mi něco líbí, tak ty kráso. Nakonec. No, nakonec. Je potřeba už skončit. Ale že já, když se mi něco líbí, tak podpořím a jsem přející. A teď jsou taky přející, jenom nevím, proč se bojí to No, už jsme to řešili. Ten už je hotovej. Nejsem, já teď jako ožívám, ale už tady sedíme dlouho. Každopádně dneska možná trošku z mojí strany pomalejší rozjezd. Ale to bylo možná, že jsem po té cestě takový jako to. Ale pak se vždycky zapovídáme a dnešní díl bych shrnul takové jako v návaznosti na ten předchozí. Já jsem připravil teď krásně 10 témat na 10 dílů, teď máme 3, takže budeme zase rádi, když nám něco napíšete. Hlavně teda, myslím, neřekli jsme na začátek, to možná by se mohli tam ještě nějak... To je jedno. No, tak nebudeme to dávat na začátek, já vás to... tady nebudu s tím honit jako... Vy víte, my vám to říkáme, určitě jste došli až sem, dejte nám odběr, dejte nám like, když budete chtít, nebudeme vás nutit, napište komentář, máte i v popisku napsaný Instagram, TikTok, Spotify, kde si to chcete pustit a uvidíme, dejte nám vědět, jestli byste měli přání na nějaký speciální díl třeba, nebo hosty, ale bych až po chvíli, není to úplně, že spousta podcastů funguje tak, že si zvou, mají to založený na hostech, vlastně ale já už jsem třeba vytipoval nějaký lidi třeba ze sportu, který by se mi líbilo. Některý z nich jsou třeba teď, já nevím, těhotný, tak ty asi pak by mohli přijít, ale mohli by a no. Určitě, tak jenom nám dejte vědět, jestli třeba máte někoho zajímavého, koho byste tady chtěli vidět, a nebo jestli by vás zajímalo nějaký téma. Určitý téma určitě můžeme udělat a je to je 3. díl, lidi nás toho ještě spoustu čeká. A spoustu nás toho taky nemine. Tak jo, dnešní díl takhle uzavřenej a mějte se hezky. Tak pa.